Já jsem začal už na bakalářském studiu, tam to bylo složité, na tom jsem tolik nemyslel, na to jako propojit prakticky jakoby ty teoretické znalosti ze školy do té praktické. Víceméně jsem hodně poslouchal tátu, protože jsem to chtěl založit s ním, protože jsem měl jako strach do toho jít sám prostě. On měl zkušenosti větší, takže jsem víceméně poslouchal jenom jeho. Ale postupem času, kdy vlastně nabíráte nějaké ty zkušenosti a studujete vlastně díl a díl, protože jsem potom navazoval na to magisterské, tak samozřejmě tam už se potom nabízelo, že třeba mě osobně na tom magisterském to studiu zaujalo víc, takže jsem se snažil propojovat veškeré ty výpočty, vzorečky, nějaké jako různé doporučení jakoby a aplikovat vlastně do té reality. A takže jakože za mě potom čím jakoby postupem času se to propojovalo víc a víc, než na tom začátku. Může se to jevit jako prostě, že je to takové jako halabala, prostě že jsem do toho šel, ale víceméně souhlasím, protože když budete potom, já to vidím teď, že čím víc něco plánuju a nepustím se do toho, tak tím víc mě to odradí. Ono je důležité, samozřejmě říká se, že je velice důležité mít teoretické znalosti, praktické znalosti, s tím souhlasím, ale s čím nejvíc souhlasím a za to vděčím tátovi je ten zápal. Když do toho nemáte zápal, tak nikdy neuděláte tu věc na 100%. Pokud zatím vidíte jenom čísla, výsledky, prostě na rovinu, teď jsem taky otevřel něco nového a ty čísla absolutně nesouhlasily s plánem a kdybych se měl držet jenom čísel, tak už jsem to dávno zavřel. Je důležité hodně tomu věřit a věřit tomu cílu, že se něco vybuduje a když něco nejde podle plánu, tak jednak si říct, proč to je, jestli mě to fakt baví tak, jak mě to bavilo na začátku a jestli to splňuje furt ten cíl, proč jsem to vlastně udělal. Tak my jsme začínali takzvaně z hola nic, protože jsme začínali prakticky jako firma, která nakupovala, prodávala pelety, takže jsme vlastně vydělávali na provizích, začali jsme prostě úplně obyčejně, sídlo jsme měli doma prostě a pracovali jsme z domu, prostě dělali jsme to z domu, potom samozřejmě jsme začali tvořit zisk, tak se začal přemýšlet o kanceláři, já jsem naštěstí jakoby zdědil od rodičů byt na Vsetíně, tak jsem říkal, dobře, vystěhujeme nájemce, dáme si tam kanceláře prostě a budeme mít aspoň nějaké zázemí. Ale co se týče potom těch, čím jsem byl starší, tak samozřejmě už jsem to přejímal já, dá se říct, jakoby to vedení a všechno ten směr. Ale měl jsem hodně velké štěstí, že jsem narazil na velmi dobrou práci při vysoké škole na tom začátku, kde jsem si vydělal, si myslím, slušné peníze na studenta a neměl jsem je v vozovkách kam utratit, tak jsem si je spořil. Takže mě potom prostě zůstaly bokem peníze, které jsem samozřejmě použil na to podnikání a taky z části z dědického řízení, kdy se staly nějaké nepříjemné věci, tak zůstaly nějaké peníze a i to jsem třeba použil na to podnikání. Naprosto souhlasím, ty začátky jsou nejhorší. Kdybych mohl udělat nějakou radu pro začínajícího podnikatele, tak určitě počítat s tím, že prostě další 3-4 měsíce nebudete mít absolutně jediný volný čas, pokud do toho chcete fakt dát všechno. Žádný osobní život, občas se prostě stává, že opravdu jsem jako fakt kolikrát vyčerpaný, dojdu dom, jsem hotovej prostě a říkám si, ježišmarja, kdy to skončí tady toto, ale potom zase na druhý den vstanu a vlastně vidím tu svoji myšlenku, ten svůj cíl, kam to chci vést. Když se vám něco podaří ten den, jste spokojeni, říkáte si, jo super, už to začíná přicházet ty výsledky, ale opravdu jako připravit se na to, že pokud se chcete do něčeho pustit, tak prostě je to opravdu, jako zabere to veškerý čas a musíte kolikrát obětovat i to, že třeba nebudete moct jít s kamarádama ven, nebudete moct třeba trávit čas s rodinou celý den, ale přijdete třeba večer jenom. Je potřeba jako tomu fakt obětovat, ale když věříte v ten cíl, jak jsem říkal, tak věřím tomu, že se mi to jednou vrátí. Na začátku to víceméně bylo vybrané, protože táta dělal pelety, mě to bavilo, tak jsem říkal, pojďme to udělat spolu, budeme pracovat spolu, já se učím, aspoň budu se učit nějakou novou branži, něco takového. Takže víceméně na začátku to bylo dané, ale s postupem zase toho času, kdy jsem studoval víc a víc těma ručníkama, kdy účetnictví mě bavilo, tak jsem říkal, založím si účetní kancelář, takže 2 roky už mám účetní kancelář. Sice byť úplně malinkou, ale prostě už mám třeba jednoho zaměstnance, nějakým způsobem to funguje, protože mě velice baví to účetnictví, je to nějaká i můj koníček.
Takže ono to potom přichází samo, ty nápady. Ten poslední právě s těmi donuty taky přišel takřka ze dne na den. Viděl jsem skvělý nápad, najednou se mě úplně svatozář před očima vyjasnila a najednou jsem prostě viděl a říkám, a už ten plán naskočil sám. To prostě si myslím, že ono to potom, tady tyhle nápady a tady ty lidi, v čem oni lidi podnikají, tak vám to přijde najednou ta myšlenka. A teď je otázka, zda ji realizovat, nebo si říct, jo, to je dobrý, ale nelze realizovat, anebo si uvědomit, to není špatný nápad, pojďme to zkusit, pojďme to realizovat. Bylo to těžké na začátku, tak ten můj první zaměstnanec byl nejjednodušší, protože to byla moje teta, která prostě účetnictví dělala 30 let a já jsem mi říkal, tak na co to budeš dělat sama, pojď dělat se mnou, vezmeš taky nějaké klienty a budeme pracovat spolu. A vím, že je na ní spolech, což je prostě podle mě takové jako nenahraditelné, protože víte, že na toho člověka je spoleh, když ho znáte prostě 25 let, víte, že co udělá za tu dobu. Ale teď právě už jako nabíráme třeba na do té donuterie nějaké brigádníky, tak z toho jsem měl zpočátku jako strach, protože jsem si říkal, Ježišmarja, budou mě vidět jako mladého kluka, nebudou mít třeba ani jako žádný respekt, budou si říkat, kdo ví, jako jak to je. Měl jsem z toho trochu strach, ale taky to zase, prostě zkusil jsem přes nějaké inzerce jako to tam hodit. Spousta lidí mě oslovilo, vybral jsem jich pár a potom vlastně ty rozhovory se tak tvořily sami. Jo, že já jsem si před rozhovorem řekl plus minus nějaké body, které se chci zeptat, ale víceméně se to tvoří samo, je to hodně na té sympatii, to, jak ten člověk se projeví, když třeba přijde pozdě, přijde včas, má třeba zápal do toho, jo. Ono to potom přijde tak samo, protože vlastně si uvědomíte, že si vybíráte do toho vašeho jakoby celého plánu, do toho, co vlastně chcete dosáhnout, toho dalšího parťáka, takže je dost důležité jako vybrat někoho správného, někdo, kdo, aby se nestalo třeba, že by kazil značku nebo něco. To riziko je samozřejmě vždycky, protože na první pohled se může někdo jevit jako příjemný všecko, ale pak to tak není. Ale myslím si, že takové ty správné rozhodnutí člověk většinou tak pozná nějak, jako že tohle by mohlo být v pořádku. Vždycky říkám, důvěřuj, ale prověřuj. Musím říct, že v poslední době opět musím jako poděkovat tátovi, protože jsem měl 100 chutí to fakt zahodit a říct, že na to prostě nemám, že protože jednak byla nějaká nebo jsme v ekonomické krizi, troufám si říct, nějakým způsobem to dopadlo velice i na nás, musel jsem regulovat, už jsem se dostal na nějakou hranici, jsem si řekl, no, ale má to smysl, jo, není lepší radši někam pracovat na chvíli, pozastavit to, být nějakou jistotu. Ale pak, když jsem si s ním prostě promluvil takhle při večeři nebo tak najednou zase ve mně zbudil tu jiskru a řekl, proč jsi to vlastně na začátku dělal, proč jsme to spolu tenkrát založili, vytvořili a spíš on je ten, co mě učí té trpělivosti. Já jsem člověk, který je strašně netrpělivý a velice mě to jako štve na sobě, protože vím, že je potřeba být v tohle věcech jako fakt trpělivý. Takže mě to občas jako prostě chybí tady toto, takže super mít někde vedle sebe toho parťáka, nemusí to být táta, může to být máma, může to být kdokoliv jiný, nějaký třeba nějaký kamarád, že pro ostatní lidi samozřejmě. Ale vděčím mu hodně, protože jako stalo se právě v té době, kdy jako byla ta krize, fakt už jsem jako neviděl kudy cesty ven prostě, jak z toho vyjít, tak jsem měl, jako si říkám, možná je lepší to na chvilku pozastavit, ale nevzdal jsem to. Chci bojovat dál, i když vím, že mi to furt něco se háže, nějaké klacky pod nohy, jak se říká, ale snažím se to jako držet a říct si, že to zvládnu a že se to jednou jako zúročí. Prostě tenhle veškerý čas, co tomu věnuju.